Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Konečně jste, se dočkali dalšího tier listu a tentokrát to bude tier list desítkových heaven, všech desítkových heaven ve hře. Dával jsem dneska na Instagram stories storíčko, kde jsem se vás ptal, jaký tier list chcete, jestli chcete desítkový TD nebo heaveny. Vy jste si odhlasovali teda heaveny, docela, docela vodost procent, takže dneska budete mít heaveny, příště budete mít TD. Mám tady seřazených všech 17 desítkových těžkých tanků, které ve hře aktuálně máme. nepočítám samozřejmě 260, která je zatím pouze v rukou testrů, tím pádem normální hráč si na ní zatím sádou nemůže, to znamená, že 260 teďka necháme být. A uh, zařadíme si, zařadíme si teda tady uh, všechny tech heviny a všechny prémiové a kolektorský heviny, který zatím ve hře jsou a který kdy byly k dispozici, ať už vyskoumatelný, anebo uh, ke koupi. Uh, malinko jsem upravil uh, ty týry, uh, dal jsem tady trošku mín těch kategorií, protože jich tady bylo podle mě trošku zbytečně moc. Aktuálně tady máme teda kategorie musíš mít v pohodě hratelný, nemastný, neslavný, ztráta času a uh, tanky, které jsou situační, situační nebo záleží na mapě nebo na týmu a prostě se s nima nedá zahrát úplně, úplně všude, tak jak by si představoval. Berte prosím na vědomí, že tenhle ten tier list je dle mýho subjektivního názoru tank, který pro mě může být ztráta času pro vás, může být někde tady nahoře. Je to opravdu můj názor, prosím respektujte to. Pokud máte jiný názor, budu moc rád, když se o něj podělíte dole v komentářích. Ale tohle to je můj tier list desítkových TDček. Teda, pardon, heaven, heaven. Ještě předtím, než se teda pustíme do toho zařazování, tak chci moc krát poděkat všem členům. Moc krát si vážím vaší podpory, guys. Je vás tady hodně, hodně, hodně. Omluvám se, že někteří z vás nebyli v minulém seznamu členů. Videa jsem měl přetočen. Teďka byste tam už měli být úplně všichni. Moc krát děkuji za, za vaši podporu, guys. Pokud byste někdo z našich chtěli podpořit můj kanál, moji tvorbu a odemknout si zajímavý bonusy, tady na tom kanále stačí navštívit uh, popis videa a hnedka první odkaz a tam se dozvíte víc. Tak jo, uh, jdeme teda pomalinku na to. Uh, budou tady nějaký tanky, který už jsem zařazoval. Uh, mám tam samozřejmě na mysli desítkový autoloadery, 5 semhevina, padebčko, kran, ale to nevadí, zařadíme si je znova. Tak, uh, pětsum hevina. Uh, pětsum hevina, uh, jevykož ji budu porovnávat s jinýma mm, desítkovýma hevinama, s tím, že jsem he pětsum hevinu zařadil docela vysoko v minulém tý listu. tak tady ji zařadím někam do kategorie v pohodě hratelný. Ten tank, ten tank je naprosto v pohodě hratelný, uh, já si to říct, že je velmi dobrý, uh, mě pětsum hevina jsem jí poslední docela hrál, šla mi, bavila mě a rozhodně jako doporučuju. Je to dobrý zásobník, dobrý dílo, slušný armor, uh, naučíte se s tím hrát příjemně zásobníky. Uh, 95E6, desítková sběratelská hevina americká, která šla několikrát koupit za goldy, případně byla v bednách. Tenhle ten stroj se vyznačuje tím, že na PC vodku je to metko, tady to je hevina, takže ono se, ono se to v podstatě hraje je, je jako metko. Jste velmi pohyblivá hevina, máte 10 stupňů deprese, máte takřka stejný dělo jako E5, to znamená 400 alfu, jste velmi obratný a tenhle ten tank, já s, ním, já s ním hraju rád, není to něco, bez čeho byste prostě nemohli žít. Uh, já bych ho zařadil někam sem k tý 5 hevně, že to je naprosto v pohodě hratelný. Je to dobrý tank, je to docela těžký tank na hraní, Uh, ale pokud ho máte, pokud ho pochopíte, tak s ním budete mít podle mě velmi, velmi pěkný hry. Pak tady máme E5. -ku. E5 je OG Desítková Hevina, Hevina, která je ve hře od úplného začátku. Uh, ten tank uh, byla tak nějak, nebo je to tak nějak prostě definice uh, univerzální Heviny. Jste relativně pohyblivý. No, máte Super forsáž od té doby, co E5 se přidali o spotřebáky, tak E5 se dostala úplně dostala úplně, úplně uh, nový nádech. Že se super jste velmi pohyblivý, máte reaktivní armor, uh, to znamená další OP spotřebák. Samotný pancíř z toho tanku je velmi dobrý, můžete boostovat HP. E5, i když E5 nehraju, a E5 jsem jako už dlouho nehrál, myslím, nebo baví mě prostě jiní tanky, tak opravdu pokud chcete dobrou hevinu, tak uh, E5 si rozhodně udělejte. Uh, E5 zařazuju do uh, řádku Musíš mít. Mm, E5 si prostě fakt udělejte, to je, to je prostě povinnost. VK7201K. Uh, takovej, takovej derivát MAUZE AS stovky s tím, že tenhle ten tank je ale naprostý odpad. Uh, Máte pancíř, který funguje proti dělům, který nemají pené, anebo proti hloupým hráčům, jakmile hráč nabije goldy a ví, kam vás střílet. Tak, budete dostávat hroznou bídu. Kopulka VKčka jde probíjet, jde probíjet uh, hečkama, například z E100, o čemž hrozně moc lidí neví a je to v obrovský week spot. Ten tak nabíjí dlouho, nevím, mm, já si myslím, že VK72 uh, je totální, ale... Ale že totální ztráta času. Ta linie na ten tank taky není žádná slavná. Uh, nejlepší tank z té linie je podle mě ta devítka VK4502B. VKBčku je docela kladivo. Minimálně mě to s ním vždycky docela šlo a bavilo, ale tady sítka, za to, za to nejsem si, se nejsem si jistý, jestli, jestli za to úplně stojí, když jsou ve hře tady prostě jiný tanky. Minimálně tady máme E-kilo. E-kilo, naprostá legenda tanků, Já si myslím, že každý, kdo tu hru začínal, tak si říkal ty krásu, já chci jedno dne stovku velmi opancířovaná německá superhevina, která má 150 mm dělo s 640 alfou. Je to, je, to, tank, který spoustu, spoustu z vás tady letu hru naučil, si troufám říct, naučit se s s úhlovat. A já často říkám na streamech, když potkám prostě v enemy týmu jednu, dvě s že to je prostě farma. Jako je to farma, s má strašně moc HPček, pokud umíte s probít, tak jako, to není úplně nějak jako nezničitelný nepřítel. Ale co jsem estovku hrál, pár dní zpátky jsem nějak měl narozeniny, nebo nějak prostě jenom tak na random jsem zkusil E-kilo. Tak mě to s ním dostala, nevím, dostalo, přišlo mi to v pohodě. Koukám, koukám i třeba na Juicyho, který streamuje Juicy Tender Steak. Ten hraje estovku, Ten gameplay mě docela baví. Já si myslím, že E-kilo pokud, pokud ho jako takhle s muskem, tak uh, by ho zařadil někam do nemastní neslaný kategorie. Jako dá se s ním zahrát, ale prostě v této métě to není něco, co byste úplně chtěli. Dle mýho skromního názoru. Pak tady, pak máme mause. Tak, na Mauze se mě často ptáte na streamech, jestli se má v této metě vyplatí. A já vám na rovinu řeknu, že nevyplatí. Maus uh, Mouse na public je prostě pojízdných 3000, potažmo 3180 HPček. Uh, Mouse, mouse v této metě není public tank. Uh, mouse se paradoxně docela hraje, hraje se docela v rankerech, hraje se docela na turnajích, uh, na public je zajímavá četa double mouseů, ale mouse jako takovej, ta linie, ta linie je docela bolest, osmička hrozně nezáživná, devítka hrozně špatná, ta desítka, nevím, mouse... Mouse byste měli mít v garáži asi jenom z toho důvodu, že to je prostě Maus, uh, tanková legenda. Ale pokud to berete čistě z praktického hlediska, a to znamená, jestli se ten tank vyplatí expit, nevyplatí, a zařazuju ho k VK do naprosté ztráty času. VK 90.01p. VKPčko. Uh, Dle mýho skromného názoru jedna z nejlepších desítkových heaven, rozhodněji bez jakýkoliv přemýšlení zařadím sem nahoru. Vy máte jeden z nejlepších pancířů ze všech desítkových heaven. Když to porovnáme s Mousem, tak oba jsou koncipovaný tak nějak stejně, to znamená, máte věž vzadu, jste dělaný na sidescraping, akorát prostě to VKčko je na sidescrap neprobitelný. Na boku nemáte jediný weak spot, věž, probijete jenom vedle mantletu, když máte přes 300 pen kopulky, je taky takřka neprůstřelná. Máte OP spotřebáky, tím chci říct přesnost, máte 10 stupňů deprese přes bok, e, dělo, který má velikánskou přesnost, e, velikánskou pen na AP, 275, 460 alfu. E, teďka VK90 hraju docela na streamech, rozhodně se přijde podívat, budu moc rád, když se uvidíme na streamu. A je to skladivo, až bude v v shopu za goldy, cokoliv, VK90, stoprocentně, stoprocentně kupujte. Pak tedy máme ruský desítkový heviny. Máme tady IS4 a IS7. Začnout asi tou IS7. Je sedmička, taky legenda, desítkový heaven, OG desítka je ve hře od začátku, každý, kdo tu hru začínal hrát v roce 2014 15 a chtěl i 7 sedmičku. Je sedmička, já neříkám, že to je špatný tank, uh, jenom prostě si myslím, že ta meta jí zase trošku pohřbila a není jako moc důvodů jí hrát, ale opět, hrál jsem je sedmu, net teďka nějak jsem včera, myslím si, že zrovna včera na streamu, ten tank je docela zábavný, protože jste pohyblivý, to dělo na to, že to je ruský dělo, tak docela funguje, uh, já, bych, ek, já bych je sedmu zařadil někam k tomu ekilu, to je takový nemastný, neslaný, uh, když si ji uděláte, asi se vám s ním bude docela dařit, uh, asi vás bude docela bavit, ale není to nic, jako, kdybyste si řekli fakt, to musím prostě mít. Tak to není. IS4. No, proč jsem nejdřív řekl IS7? Protože vždycky chcete mít nejdřív v garáži IS7. A nebo v topu IS8. Jde totiž o to, že když si nejdřív uděláte IS7, nebo, nebo aspoň dáte do topu IS8, tak potom ST, což je 9 v linii na IS4, bude mít, nebo má stejný dílo jako ta IS-8. V případě, že to uděláte naopak, že nejdřív pojedete linií na IS-4, tak se setkáte s tím, že na devítkovém ST budete mít dílo z ISK, který má, prosím, ne, pardon, z IS-3, z IS-3, který má... Vlastně ne, z IS, protože nebudete mít IS3. Takže budete mít devítkový ST s dílem z ISK 175 pene a 235 na goldu. Co, což jako s tím nechcete hrát proti devítkám, desítkám. Ale v momentě, kdy se uděláte IS4, tak IS4 je asi jedna z nejvíc easy to play desítkových heavy na hraní. Máte neskutečně prostě fungující armor, vám se stačí postavit do jakýkoliv side scrapu a prostě ocenkáte úplně všechno. Máte docela dobrý dělost, jste docela slušně pohyblivý. Je 4 bych zařadil určitě někam do kategorie v pohodě hratelný. Možná, možná i musíš mít, možná i musíš mít Protože IS-4, pokud se nováček, tak IS-4 určitě jako opravdu chcete. A asi, asi nakonec dám IS-4 do uh, řádku musíš mít. I když ji sám osobně vůbec, vůbec nehraju. Tak, VK, teda, pardon, uh, EV-215B. Uh, Favo... Uh, svýho času to byla moje nejoblíbenější desítka, nejoblíbenější desítková hevina, nahrál jsem s ní hodně, mám s ní tady uh, několik let zpátky nějaký pěkný replaye, nějaký pěkný streamy, uh, je na fávo těch tří linie, takže se určitě podívejte pokud vás to zajímá, Fávo, uh, dostalo podobně jako E5 OP spotřebáky, to znamená reaktivní pancíř a superforsáž, dále potom spotřebáky na HP takže se setupem uh, EVBčka se dá docela dost vyhrát, já jsem teda zastánce stejně jako na EPC jedních oprav, superforsáže a adrenalinu a myslím si, že, že Fávo opět trošičku pohřbila meta, ale je to, je to naprosto v pohodě, v pohodě hratelný tank, není to něco z čeho byste si úplně posadili na prdel, máte teda úplně jako úžasný dělo, to dělo je fakt skv to dělo je, pokud jste někdy hráli fávou, tak prostě víte, o čem mluvím, to dělo, ten handling, ta přesnost, ty heše, je to úplně skvělý. A já si Fávo občas rád zahraju a rozhodně je to, je to velmi dobrý tank, kterým neuděláte chybu. Super Conqueror. A Super Conqueror byl takový trošku kontroverzní tank, když vyšel, protože měl špatně udělaný hitbox mantletu a šel probíjet na mantlet, což VGčko několik pečů zpátky baflo. Buffly Chieftainovi Mantlet a Super Conquerorovi Mantlet. A právě díky tomu, že buffly Super Conquerorovi Mantlet, tak jediný weak spot na Super Conquerorovi je buď radar, anebo oblast kolem Mantletu. Tím chci ale říct, že, ta, že, to, že Super Conqueror má v Halldownu jednu z nejtvrdších věží z desítkových i já jsem si Super Conquerora extrémně oblíbil, pravděpodobně jste viděli moji uh, nejlepší bitvu roku 2020 přes 8000 Super Conquerorem, pokud ne, rozhodně doporučuji se podívat. Extrémní carry a ukázka, jak je tenhle ten tank, prostě dobrý. Uh, padl mi, padl mi, byl, já jsem ho získal tenkrát z beden, uh, otvíral jsem z memu na streamu, Koupil jsem dvě bedny a padl mi z první, což bylo docela úsměvný, uh, ten tank mi nešel, stragloval jsem s ním, myslím si, že jsem ho nevostovkoval ani na 3000 průměr, ale po té stovce to začal šít rapidně nahoru. A tenhle tank je velmi dobrý. Uh, postavíte se do halldownu, když znáte trošku pozice, můžete, máte heše, máte 10 stupňů deprese, máte armor, nejen na věži, ale taky vrchní plát a boky, takže se s ním dá i sideskrpovat. Pokud bude Super Kongo někdy v shopu, rozhodně doporučuji koupit, fakt je to must have tank, uh, po těch buffech, bezkonkurenční Haldam desítka. Minimálně, minimálně, co se týče, co se týče takových těch jako tanků s 10 stupněma Gundepress a tak. Tak Chieftain. Chieftain, uh, to je prostě můj miláček, uh, vy OG, co, na mě, co mě sledujete dlouho, tak víte, že já jsem se Chieftaina nahrál hrozně moc, u sebe na účtu mám uh, na Chieftainově ranec bitev, na jednom sem rerolu jsem měl, měl, na Chieftainově asi 400-500 bitev, Uh, je to v součtu na všech účtech, jedna z mých nejhranějších desítek, i když ji teďka už moc nehraju. Je to proto, protože ten tank je prostě zábavný má všechno, máte dobrý děl, 10 stupňů deprese. Uh, relativně armor i když ten armor té věže uh, není zas tak spolihlivý jako ani, ani náhodou. Není srovnatelný s tím Super Konquerorem, ale je to takový hrozně univerzální tank, s kterým zahrajete víceméně všude uh, i, je to hrozně fajn mašína, je to hrozně fajn mašína uh, na streamech. I vy říkáte, píšete do, chatu, že máte čívtej na rádi, že se těšíte, až bude znova v shopu. Až bude znova v shopu, rozhodně bych ho koupil, je to naprosto v pohodě hratelný tank, který vás neurazí, naopak z něj budete velmi, velmi nadšený, pokud pochopíte playstyle a čívtej za to určitě stojí. 113. 113. je taky velmi zajímavý tank. Dostal dostal několik buffů, dostal bufflou alfu, back in the day, dostal. Co ještě dostal? Myslím si, že nic, že jenom bufflou alfu. buffle mu ještě počet munice, jo, jo, jo. 113. se vyznačuje tím, že máte velikánský dpm, máte stejný reload, uh, stejný reload jako Favo, akorát máte ne alfu 400, ale 420. Mm, jste nechci říct pohyblivý, jste rychlí, máte velkou maximálku, máte maximálku 50, ale jste extrémně plečkojní. Vám, vy se nejpomaleji se otáčíte kolem svý osy ze všech desítkových heaven, strašně pomalu se vám točí věž a je to strašně otravný. Když hrajete 113 a dostanete drivera nebo motor, tak rovnou můžete si jít udělat kafe a počkat, až, vás někdo zabije, protože tu bytum nemá cenu dohrávat prostě. To je, to, to je úplně hrozný, ten tank to docela zabíjí. Na druhou stranu, když se dostanete do nějaký haldown pozice, Schováte vanu, ukazujete jenom vrchní plat a věž, tak ty dokážou docela něco obamcovat a díky tomu, že máte velmi jako dobrý dělo, velký DPMko. Tak, ten tank je dobrý na rašování, hrály se 113 v CVčka, že se prostě jelo rovně díky DPMku a tomu Troll Armoru, tak ten tank funguje. 113 se rozhodně vyplatí, je to velmi v pohodě hratelný tank, já mám osobně 113 hodně rád. Linie na ní je docela příjemná, od osmičky to začíná být docela zajímavý, 110 je dobrý tank, bohužel VZ 1.4 dostala pár pečů zpátky, dle mě za zbytečný nerfy, takže ta devítka je docela nic moc, ale ta desítka za to rozhodně stojí, takže 113 naprosto v poděhratelný tank. Uh, VZ 111 5 Ačko, 5Ačko je desítkový sběratelský uh, čínský heavy tank, který šel koupit určitě nějak za goldy, určitě byl taky v bednách. A tohle to je v podstatě čínská is 7 uh, fakt je to skoro je to fakt skoro stejný jako je 7 s tím, že máte, máte horší armor, máte horší armor na věži, máte horší armor na vrtním plátu, ale na gameplay podobný, uh, máte 130 milimetrový dělo, to znamená 460 alfa stejně jako i7, máte docela slabý hity stejně jako i7, uh, drandíte kolem 50, stejně jako i 7 uh, je to tank, který je s ním docela sranda, uh, dokázal jsem s ním mít docela pěkný sešny, docela pěkný hry, mám s ním několik pěkných bitev tady na YouTube, ale je to nemastný neslaný tank, pokud, pokud bude v shopu, tak jedině je za fakt dobrý gold, jinak se dle mýho názoru zas tak extrémně nevyplatí, rozhodně bych si počkal třeba na, na to Čífa, E6, nebo, nebo třeba tu věku, nebo nebo něco takového. Tak, PDB. No, PDB nemusíme ani okecávat. PDB dáváme instantně nahoru a pokračujeme. <laughs> IMX M454. Uh, IMXO, M4 uh, IMX který šel poprvé získat, teďka na vánoční event ze sněžítek, mně se podařilo teda zadarmo ten tank dostat. Měl jsem obrovský štěstí na vánoční event poutral jsem 2,5 milionu fríček, několik desítek tisíc goldů, ale bez utracení, bez utracení jediný koruny měl jsem ty goldy a, frička našetřený. A z toho vánočního eventu jsem za 0 korun a za jenom 2,5 milionu fríček a několik desítek tisíc goldů získal tu veku, dal asi dalších pět premiáků, který jsem neměl a dalších asi 19 tisíc goldů navíc, takže tenhle ten vánoční event pro mě byl extrémně úspěšný záznam otvírání bedniček streamu je tady na YouTube, takže se hrozně můžete podívat. Tenhle ten stroj je velmi těžký na hraní, je to jedna z nejtěžších heavy na hraní, dle mýho, dle mýho názoru. Protože vy jste strašně velký. Máte zajímavý dělo, máte 480 alfu, jste pohybliví máte 8 stupňů deprese, máte velmi slušný armor, vrchní plát je velmi silný, věž je taky velmi silná. Máte kopule, ten tank, ten tank, já si teďka úplně nejsem jistý, kam bych ho zařadil, já bych ho podle mě nedával úplně, že ho musíte mít ten tank je sice velmi dobrý problém je s tím, že pokud fakt nejste dobrý hráč, tak se s ním budete trápit já jsem se, já jsem, no, troufám si tvrdit, že nejsem úplně špatný hráč a trápil jsem se s ním asi 150 bitev, než jsem ho pochopil což je fakt dlouho já bych ho zařadil spíš do v pohodě hratelného, s tím, že tadyhle ho určitě neurazím Uh, ale na, na pozici, že ho musíte mít asi úplně není. Je to zajímavý tank, pokud chcete vidět nějaký content, mám, mám s ním tady ně, opět nějaký videa, takže se stačí podívat. A mixo, pokud bude někdy v shopu, jakože letos určitě bude, protože tak prostě funguje marketing v wargamingu, že na vánoce nějaký tank a pak za půl roku další rok jde koupit, nebo je nějak prostě v bednách. Uh, asi bych ho zkusil, jestli budete mít nějaký peníze nebo goldy navíc, uh, why not, ten tak je fakt dobrý, ale uh, zařazení teda bude takovýhle. A poslední desítková hevina, uh, která nám tady zbývá, teda nepletuli se, tak je tady kran, je tady kran, který ho, který ho... To je kam zařadím opět, protože krana jsem už zařazoval ve videu týdlis desítkových autoloudrů a nedal jsem ho úplně nejvejš. Nedal jsem ho úplně nejvejš a bylo mi to vyčteno v komentářích a já, když jsem se pak nad tím zpětně zamyslel, tak jsem si možná řekl, že jsem ho měl zařadit jako vejš. Že jsem ho měl zařadit vejš, ale... Mm... Já nevím, čet. Já, ne, já, já nevím, čet. Uh, tak je tady furt možnost ho zařadit do kategorie situační, záleží na mapě na týmu. A uh, já bych ho tam klidně asi zařadil. Víte co, já bych ho tam klidně asi zařadil, hnedka vám vysvětlím proč. Uh, s karanem se dá zahrát takřka na jakýkoliv pozici. Pokud máte aktivovanou superforsáž. V momentě, kdy nemáte superforsáž a nedej bože se rozjedete na špatnou stranu bitvy, kde se nic neděje, tak se už nestíháte do toho dění té bitvy zpátky dostat. Jo, stejný argument byste, mo jako, jo, mohli byste na namítnout, že stejný platí třeba pro mauze, pro jakilo a to dá, Ale já bych Krana zařadil buď, buď sem, nebo sem. Ale zařadím ho sem do kategorie situační a napište mi vy do komentáře, kam si myslíte, že by měl Kran přijít. Napište mi to, a nejhezčí nejhezčí důvod, na, zkuste se rozepsat v těch komentářích, a nejzajímavější komentář a argument, uh, kam byste ho zařadili, tak uh, dostane srdíčko a třeba ho i připnu v komentářích a tak. Takže uh, krana, krana, rozhodněte vy. Jinak já krana mám fakt rád, uh, rozhodoval bych se mezi tady tou, mezi tady těma dvěma příčkama. Tak jo. Tohle to by byl teda tier list všech sedmnácti desítkových uh, heaven, jak těch tedy, tak prémiových, tak kolektorských. Budu moc rád, když mi váš názor na tenhle ten list napíšete dolů do komentáře, jestli se mnou souhlasíte, nesouhlasíte, případně, co byste změnili. Uh, budu moc rád, když mi napíšete další návrhy na tier listy. Pro, poprosím vynechat mapy. Uh, tier list na mapy přemýšlím nad ním, nevím jak ho udělám, nevím jak ty mapy se řadím, podle čeho je budu řadit, pokud byste měli nápad, podle čeho ty mapy řadit, taky mi to napište do komentu. Uh, a jo, já teda moc krát děkuji, že jste koukali, hoďte like na tohle video, pokud se vám líbilo, odebírejte můj YouTube kanál, pokud ještě neodebíráte, teďka rosteme raketově rychle, za chvilinku budeme mít 6 tisíc, takže já vám moc krát děkuji, ještě jednou chci poděkovat všem členům, kteří mě finančně podporují přes, přes, členství, děkuji, navštivte popis tohle videa, naleznete tam můj Instagram, kam doporučuji dát follow, například na Instagramu se rozhodlo o dnešním videu, takže pokud i vy chcete být příště, ten, kdo rozhodne o videu, tak uh, dejte follow na IG a naš náš komunitní Discord, který je v popisu videa, už tam je skoro 600 lidí, docela velká, relativně friendly komunita, docela jsme to tam začali budovat, takže rozhodně se připojte. Tak jo, já děkuji moc za sledování, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.